Ahoj, já jsem Ksero a vítám vás u dalšího videa. V tomto videjku se podíváme na několik nových tanků, který se pravděpodobně budou v příštím peči 8.7 testovat a tak se blízky budoucnosti tím pádem dostanou do hry. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. Touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Samozřejmě, že tady ty novinky uh, jsou čerpány z našeho Xero Discordu na které... na... respektive odkaz na něj nalazíte v popisu tohoto videa. Je tam klasický permalink, takže stačí se prokliknout, potvrdit pravidla, uh, zvolit si roli a můžete uh, členem Discordu, že tady 1702 lidí. Moc děkuji každému, který tady je v sekci novinky. Uh, která je přímo takhle zde, jak to vidíte, uh, se pravidelně aktualizují všechny, všechny novinky, všechny nové věci, všechny nové tanky, které uh, mají přijít do této hry. A v tomto tom videu uh, se, se, podíváme na v podstatě všechny nově líknuté uh, tanky, které se mají objevit, buď to v příštím peči 8.7, nebo se v peči 8.7 začnou testovat, anebo se objeví někdy prostě uh, v nějaký budoucnosti, jenom uh, byly teďka oznámený. Začneme teda uh, tankem, uh, dá se říct T-150, uh, které v podstatě, uh, v podstatě, nebo takhle, je, bude to únorový battle passový tank, je to v podstatě T-150, riskinutá a má to takový ten titánovský vzhled, takže to asi bude zapadat do té titán rodinky, ok, cool, uh, nevím jestli nás to nějak úplně ultra zajímá, ale tak. Uh, Případně to je kasička na 500 goldů, že ano. Uh, další uh, věc, která byla oznámená, tak byla oznámená legendárka na Roimpanstra, která se jmenuje Rino. Nosorožec, na boku nosorožec, uh, na radlici, graffiti-like, uh, napsaný Rino. Nevím, jestli se mi to úplně líbí. Mně se Ruinpanzer upřímně moc líbí tak, jak je. Prostě taková ta šedá německá ocel. Uh, můžete mi do komentářů napsat, jaký jsou vaše názory, uh, jestli se vám to líbí nebo ne nevím, nevím. Nedokážu asi říct, že jsem jako úplný fan. Uh, další tank, který je už ve hře dlouho, další prémia, co hodně hraný, hodně populární, který si v peči 8.7 vysloužil legendárku, tak je 2.5.2 účko, uh, bude se jmenovat Vigilant, nebo Vigilant, Vigilant asi výslovnost, co? Já nikdy jsem takovýhle slovo uh, neslyšel. Taková basic šedá, nevím, Červené detaily, na červené detaily. Já učko nehraju, asi to nějak nemám moc v plánu. A legendárka se mi jako asi taky moc nelíbí, takže uh, za mě asi úplně uh, nic moc. V příští peči taky vyjde nová linie ruských lightů, na kterou už uh, bylo videko. Pokud na to nezapomenu, tak tady někde v rohu uh, bude odkaz na uh, v podstatě preview, gameplay, z výcvikovek z open testu všech těch nových tanků, takže se můžete podívat. Uh, přinese nám teda. Uh, nový lighty, kdybyste náhodou někdo nebyl znalej statů, tak to tady otevřu, tohle to bude ta devítka, objekt 84, uh, předchůdce LTčka, um, asi to nebudu nějak úplně dál okecávat. Uh, jediný, co k tomu řeknu, je, že uh, s ta devítka společně s tou desítkou, tak budou mít tu novou herní mechaniku, že když trefíte uh, nepřátelský tank, tak zůstane spotlej o 10 sekundy díl, pokud by nějak zmizel z vize. Což si myslím, že je dle mýho docela broken mechanika, vzhledem k tomu, jak rychle ta desítka jezdí, jak obrovský má DPM -ko a jak obrovský kamo bonus má. A jsem moc vědavý na to, jak ta hra, nebo takhle, co to udělá desítkovýmu matchmakingu. Samozřejmě LTčko, bude na ní legendárka, bude na ní Uh, legendárka podobně jako na TP, že to bude kombinovat s attachmentem, uh, bude se to jmenovat Interceptor, bude to takhle zelený a na střeše bude jakýsi radar nebo něco a uh, bude se to točit, bude to animovan, takže podobně jako raketomet na TP. Uh, na to TP to stálo 3000 goldů, takže předpokládám, že tady ta cena bude stejná. Úplně nový prémiák osmičkový, který nám byl liknutý, tak je objekt 274A, což je osmičkový ruský metko, který je docela zajímavý tím, že má minimálně na PC vodku a podíváme se na armor profil a jenom tak zhruba na staty právě z PC vodka, protože to je tak jako jediný source, z kterého můžeme aktuálně čerpat. Ruský metko, který se bude vyznažovat, docela vysokou alfou, má to 107mm dělo, to znamená, že alfa může vejít na blicu 300, 310, 280, těžko říct uh, to znamená dělo s docela vysokou alfou, řekněme jako třeba T-44 uh, co se týče pohyblivosti, tak je docela velmi pohyblivý ten tank a když se podíváme i na armor uh, tak zjistíme, že ten armor jakoby není zas tak úplně, nebo takhle klasický ruský metko věž velmi dobrá, a ta věž fakt jako velmi dobrá jsou místa, kde ta věž bude v podstatě neprůstřelná uh, jsou tady kopulky, jedna je ultra malá, druhá větší ale kolik má ten 3 stupňů deprese, 6 stupňů deprese, v Haldownu budete v podstatě asi víceméně docela neprůstřelný. A v Halldownu ten Upper Plate tím, že. Tím, že. Ne. Uh, ne. Ne. Ano. Tím, že je ta vána taková do obloučku, jako třeba u 907, tak právě, když budete hrát nějakým způsobem v Halldownu, tak to bude docela pěkně bouncovat. Tudíž tady ten tančík by mohl být velmi zajímavý. Metko, předpokládám, že bude klasicky v bedničkách, takže si jako asi nemusíme dělat iluze, že půjde nějak koupit nějakou normální lidskou cestou. Další stroj, který nám byl VGčky mlíknutý, a tohle je tank, na který pro který ho si sáhnu klidně i do ohoně. Tohle to bude prosím pěkně ruský devítkový joch. Tenhle ten stroj má mít zásobník na dvě rány, má to mít podobně rychlej interklip jako Joch. Neříkám, že to tak bude, takový soulíky, ale dvouranka, oscilační věž, krásný PBR model a, a velmi jako zajímavý statistiky. Taková vytuněná K9 bych řekl. Ma maximálka 40, couváte docela pomalu, ale opět tyhle ty statistiky můžou být v blicu jiný, ale nebudou za tolik jiný, si myslím. A na PC vodku to má tříraný zásobník, 122mm dělo, a na blicu to bude mít dvě rány, a, a ta alfa, tím, že to bude dvouranka, tak může to být nějakých 380, nevím, to číslo si tam v může plácnout v podstatě jaký chce. Ale co je na tom tanku zajímavý asi úplně nejvíc, tak je jeho armor. Protože, když se na to podíváme, tak je tady v podstatě, jak je ta věž oscilační, tak tady je takový shield, nebo nevím, prostě tady ta část. Vidíte, kolik to je? Za 40, 50, 60, 70, 80. Jo, ten tank má, má 8 stupňů deprese, ten tank má 8 stupňů deprese, takže vy, když postavíte tady tu mašinu do hulldownu, tak samozřejmě máte tady vršek věže, uh, kopulky, který jdou ale easily counterovat tím, že zvednete věž, který kompletně ty kopulky schovají. A tady pak jediný weak bude sem po to dělo, ale nevím, tohle to je prostě jako šílen, plus ten tank je velmi nízký. A celkově jako ten upper plate je taky velmi, velmi silný. tady je ho hodně silná část, vana docela dost malá a spaced boky. Boky do Včka. Vidíte to? Takže s tím tankem by mělo jít naprosto božsky sidescrapovat. A já, co jsem studoval tady ten tančík právě a jeho armor profil na Tanks GG uh, a studoval jsem jeho jako PC od armor profil a zamyslel jsem se nad tím, že to má mít jakoby joch like dvou ranku. Tak si myslím, že tady ten tančík bude jako adept na jeden z nejvíce jako rozbitých tanků na daném týru, protože tohle bude jako šílený kladivo. Moc se na ně těším a prostě i kdyby byl v bedničkách za hrozně, tak tenhle ten tank rozhodně chci. Jako, možná to bude trošičku přešlap, objektík 752, ale uvidíme, jak to VG pobalancuje. Jako další tank, který nám byl tady VG líknut, tak je čínský osmičkový metko 122 TM, <kly> pardon, což je v podstatě něco podobného jako T-34 trojka, nějaká CC 400 alfa, dostala slušná maximálka, bude to mít takový ten čínský rychlej takový to čínský rychlý doměřování klasicky, výhodou tohle stroje je mimo 8 stupňů deprese, což je učiněna moc fajn tak docela silná věž Do, docela silná věž s výkspotama na, vě na vrcholku dvě kopulky upper plate bude schopný něco vocinkat po nějakýma úhlama, ale není to asi nic nějak jako ultra, ultra něco jako co bych nějak moc chtěl, pravděpodobně tady ten ruský objektík mě bude lákat víc, co se týče osmičkových prémiáků. Dále nám byla oznámena třetí legendárka na typa 59, respektive druhá typ 59 má samozřejmě Dinga, ale má ještě to jedno speciální, to zelený digitální kamo, který je taky jenom pro typa 59, takže beru to tak, že má už typ 2 a má mít třetí tuhletu legendární kamufláž, můžete posoudit sami, opět napsat mi do komentářů, jak se vám líbí, tohle to vypadá pěkně, Musím říct, že tohle to vypadá pěkně a ne, že ne. A uh, jedna z posledních jako, zajímavých věcí ohledně tanků, uh, který, která nám přinese, který k, no prostě v peči 87 8.7 se opět nějaký tanky uh, dočkají PBR remodelů. Bude se jednat o KV-2, bude tam moc jako hezky v PBR klikat. Pak Škorpík. Což je za mě moc fajn. Škorpíka, na Škorpíkovi mě čeká stovkování, takže se užiju stovkování hezkého Škorpa. Reálně s tím čekám na ten PBR model. PBR Tiger, což vypadá úplně krásně a takhle, kdyby vypadal každý tank ve hře, tak nemám vůbec žádný problém. A PBR devítkový kolektorský polský těžký tank 50 TP prototyp, což je taky úplně šílený kladivo. A jsem moc rád, že ho dali takhle takhle brzo do PBR. Takhle ještě dvě fotky. Na závěr, na Plzni, jak hezký budeme mít nový tančíky. Takže tak, tohle by byla teda, tohle by bylo teda tak nějak seznam toho, co nám přinese příští, anebo až ten další patch, prostě lík to, co bude tak nějak v blízké budoucnosti. Já moc krát děkuju, teda samozřejmě mytárci za Pravidelné doplňování a aktualizování našich blitz novinek. Děkuji za content A vám moc krát děkuji za sledování. Pokud se vám tady to video líbilo, tak budu moc rád za palec nahoru. Pokud odcházíte z tady toho videjka s nějakou novou informací, co například vyjde ve hře, určitě mi napište do komentářů. Pokud jste noví, tak určitě odebírejte se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa a streamy. A my se vidíme u nějakého dalšího videa, nebo právě streamu. Streamu je teďka v podstatě. Pokaždý dvakrát denně, takže fakt dejte odběrat a stěhnete mě taky live. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj.